Vítám všechny mé fanoušky, máme tady další recenzi na figurky z Žáv Ninja, Teenage Mutant Ninja Turtles 2012, Nickelodeon, ano je to ten seriál, není to film, a máme tady nikoho jiného než Tiger Claw, který opravdu je peckovní. V tom seriálu mi připomíná trošku Bounty Huntera typu Jango Fett nebo Boba Fett, jak vidíte má dvě zbraně, má na zádech jetpack a je prostě taková BDS postava, postava, která se přidala k trhačovi, nebo se tam objevila u trhače, aby trošku jak zvrátila průběh boje, aby mu pomáhala a vymýšlela nějaké plány proti želvám, což se začátku Tiger Clawovi celkem dařilo, pak samozřejmě mu želvy taky začala kovat prdel, takže to šlo do kytek a nakonec skončil jako jeden z mnoha mutantů, kteří jsou u trhače. Každopádně postavička opravdu povedená, je detailní, líbí se mi to, že každá ta zbraň, kterou tady Tiger Claw má, teda ty pistolky dvě, že každá z nich je úplně jiná, že není to stejný výlisek, ale opravdu on používá každou tu pistoli jinou, tohle je jedna, tohle je druhá. A ty pouzdra na nohou jsou použitelná. Do těch ty zbraně jdou dát a každý pouzdro je tvarovaný trošku jinak. Do každého pouzdra jde jiná pistolka a vy musíte přijít na to, která kam přijde. Tahle jde celkem dobře sem. A co tahle ta? No ta se moc nejde, takže to prohodíme. Tahle půjde sem. Jo, to je v pohodě. A tahle sem teda. Jo, ano, takhle. Že ta leta byla vedle strašně moc volná a vypadávala by. Takže takhle. Že tady Claw můžete mít vystaveného. Takhle třeba, hele, to je taky dobrá poza, jakože chce tasit. Tady Claw můžete mít vystaveného se zbraněmi nebo bez ní. Bez nich. Co se týče barvení, tak opravdu opět jako samozřejmě Playmates, říkám to pořád, prostě šidí, šetří, takže i tady šetřilo. Nicméně barvy jsou udělané tak decentně, že to není na první pohled znát. Není tady nic na první pohled tak závažného, že byste si prostě řekli, kurva, tady to není na barvení, tady to chybí. Jo, to nic takového tady není, to je krásný. Jak vidíte, tak tady Tiger Claw má jenom jedno očíčko. To je prostě vybarvený bíle, tam nemá žádnou duhovku, nic, škoda. Na druhou stranu to se u želvých figurek aplikovalo dost často, že jim dělali bílé oči. Pak má tady pásku přes oko. Co se týče barvení, tak se mi líbí, samozřejmě je to tiger, takže se neosměli na to vykašlat, na ty pruhy, že jo. Takže pruhy má, to je cool. Má i tady na rukou. Má tady šátek modrej, tady má pásy s nábojnicema. No ty detaily jsou fakt dobrý. I like it. A on má takovou vestičku, tady mu končí. A tady mu kouká podle mě jakoby další opasek a ten už nabarvený bohužel není. Pak má na nohou samozřejmě tyhle pouzdra na zbraně. A drápky, které bohužel opět tak vidíte nebyly nabarveny, což je škoda. První mínus, nenabarvené drápky. Ten nábojnicový pás tadyhle dole by se ještě dal odpustit. Když ho otočíme, tak je cool, že tady má ten jetpack, to je bomba, prostě jetpack. Možná by mohl být trošku jinak barevně odlišený od zbytku figurky, proč takhle zaniká, ale co se dá dělat. Tady má svůj useknutý ocas. Myslím, že jsme se do teďka nedozvěděli, jak o něj v seriálu přišel. Ale je alergický na to, když mu to někdo připomíná, že nemá ocas. Tadyhle jsou ty nábojnicové páse, tady jsou daleko vidět líp. Tady už to trošku vadí, že nejsou nabarvený. Ale nejvíc, co mě tady štve v tom nedostatku barvení, je to, že když si mu kouknete tady na tu pásku přes oko, která tady pokračuje dál, tak jak vidíte, ano, tady už vzadu nabarvená není. Vepředu, jo? A najednou to překází opět do té zadní strany a je to prostě nenabarvený, vypadá to debilně. Jako kdyby zabil udělat tady trošku tu čárku delší. OK. Ale tak jako dobrý. Nestěžuj si.
ta figurka je fakt fajn, líbí se mi. Otočil z hlavy o 360 stupňů, nahoru a dolů ne. Otočil z pasy o 360 stupňů, ruce je pohyblivost nahoru a dolů a otočil 360 stupňů, to je celé, v lokty nic. Co se týče nohou, tak pohyblivost dopředu, částečně dozadu, do stran. Pak tady máte dokonce kloub v koleni, bomba, plus za to. A tím už ohebnost končí, takže k Tiger Claw, moje hodnocení ohebnosti, je rozhodně celkem fajn a patří mezi ty dosti ohebné a pohyblivé figurky z Shelf Ninja. Takže ano, rozhodně Tiger Claw doporučuju. Nevím, jak je ta postava u vás oblíbená, já ho mám celkem rád a ta figurka je opravdu pecková, doporučuji rozhodně, pokud někde uvidíte, tak jděte do Tiger Claw, rozhodně se povedl. Takže, za mě je to všechno a já se vás těším někdy u dalších recenzí.